Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude unboxing balíčku, který mi dneska přišel z PPLK. Jsem si ho takhle vyzvedla a říkala jsem si, že hnedka tohle video natočím, protože bych asi nevydržela to tady mít a nemoc to rozbalit. Je to teda objednávka z e-shopu brasty.cz, což je e-shop, který nabízí jak hodinky, které jsem si právě objednala, tak parfémy, dámský i pánský, a potom profesionální vlasovou kosmetiku, kterou jinak seženete jenom v různých kadeřnictvích, takže tu si taky to z tohle e-shopu můžete objednat. Je to teda český e-shop a mají různý způsoby dopravy samozřejmě, můžete si to vyzvednout osobně. Mají pobočku v Olomouci, takže když jste z Olomouce, tak máte možnost osobního odběru. A jinak si to můžete nechat poslat kamkoliv na uloženku, což je taková síť prodejen nebo úschoven, kde právě ty balíčky si můžete nechat poslat a stojí to jenom 26 korun, což je asi taková nejschudnější varianta toho poštovního. A potom samozřejmě posílají PPLkem nebo Českou poštou a tam to poštovní vyjde na 70 korun. Když máte objednávku nad 3000, když si koupíte třeba nějakou dražší vůni nebo dražší hodinky, tak vám to doručí zdarma. Jinak samozřejmě můžete platit buď hotově při tom osobním převzetí, nebo bankovním převodem, nebo kartou, anebo si to nechat poslat na dobírku, což ještě připlatíte 19 korun. Jak už jsem říkala, tak mají tady tenhle sortiment, hodinky, parfémy a vlasová kosmetika a mně právě bylo nabídnutý, abych si vybrala nějaký hodinky. Takže jsem se tam porozhlížela, mají tam spíš takový luxusnější hodinky, jakože Michael Kors. Nicméně já jsem se tam poohlížela po trošku levnějších hodinkách, mají tam třeba kasia, který vlastně já už mám, takhle stříbrný kasia vlastním, tak ty tam mají taky, mají tam i zlatý kasia, nad kterýma jsem se jako docela pozastavovala, že bych si je objednala, ale říkala jsem si, že ne, že na to kašlu, že tentokrát si neobjednám digitálky, ale hodinky s klasickým ciferníkem. Takže já už se o tom e-shopu nebudu víc rozkecávat, samozřejmě budete mít odkaz dole pod videem, abyste se mohli sami podívat a posoudit, jaký tam mají výběr a ceny a když tak si něco objednat. A teď už jdeme na unboxing tady tohle balíčku. Tak já už jsem se k tomu probojovala, jak vidíte, tak celý ten balík je vyložený tady těmahle zelenýma polystyrenovýma věcma. Tady na mě ještě vykoukl vzoreček parfému, který v podstatě dostanete ke každé objednávce. Mají napsaný na stránkách, že ke každé objednávce dávají nějaký malý dáreček zdarma. Takže mně přišel parfém od Karla Lagerfelda, Kaleidoscope. Takže to je skvělý, to jsem za to moc ráda. No, tak to je úžasná vůně. Není to úplně moje vůně jako květinová, kterou preferuju. Je spíš taková, jako dost unisexová, bych řekla, taková svěží. Takže super, to jsem za to moc ráda. Takže když si budete objednávat, tak počítejte vždycky s nějakým takhle malým dárečkem, nejspíš posílají vždycky tady ty violky těch parfémů. A teď už jdeme teda na samotné hodinky. Jak vidíte, tak celý to je ještě zabalený takhle v bublinkové folii, aby se tomu nic nestalo. Tak a tady už vidíte samotnou krabičku, je takhle matná, černá a tady vidíte napsaný Timex nebo Timex, což je právě značka těch hodinek, který jsem si objednala. Takhle když to otevřu, tak už je tady vidíte, jsou krásně takhle na podušce a ty hodinky jsou teda unisexové, vybírala jsem si z unisexové verze, protože těch dámských tam popravdě jako moc neměly do té hodnoty, kterou já jsem měla stanovenou. Ale tyhle mi padly do oka. Samotné hodinky vypadají teda takhle. Jak vidíte, tak mají ciferník a nemají tam vlastně číslice, jsou tam jenom římský, ne, nejsou tam římský číslice, jsou tam jenom takhle čárečky. Mají takovej hnědej, světle hnědej semišovej pásek. Ten ciferník je docela velký, takže si jedu vyzkoušet na ruku, jak budou vypadat. Ale zatím musím říct, že teda vypadají fakt hodně kvalitně a velice se mi líbí. Já už mám na ruce a vypadá to asi nějak takhle. Já jsem zvykla hodinky nosit na levé ruce, takže vám to musím ukázat tak nějak zvláštně, ale strašně se mi líbí, že ty hodinky mají spoustu takhle dírek, protože já mám strašně úzkou ruku, takže jsem ráda, že si to můžu hodně přitáhnout a že mi to z té ruky nebude padat. A musím říct, že ty hodinky se mi fakt strašně moc líbí, jsou fakt krásný. Někomu můžou třeba přijít jako hodně takový masivní na tu moju úzkou ručku, ale mně se to fakt líbí a jsem strašně spokojená. Jinak teda cena těchto hodinek je 1220 korun, ale bohužel na těch stránkách už měli poslední kus, takže už je tam neseženete, takže vám ani nemůžu dát odkaz dolů pod video, protože ten odkaz už nefunguje, ty hodinky už tam nejsou. Ale určitě tam seženete spousty dalších hodinek, mají tam fakt toho strašně moc na výběr, takže já si myslím, že pokud sháníte nějaký hodinky, tak se tam určitě mrkněte, nebo se mrkněte na nějaký parfémy nebo vlasovou kosmetiku. A to už bude z tohohle unboxingu asi všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, je to zase něco jinčího na mém kanále, ale chtěla jsem to právě takhle ozvláštnit ty moje videa, takže jsem to udělala právě touhle formou. A určitě mi napište dolů do komentářů, jestli jste ten e-shop brasty.cz znali, jestli jste tam třeba něco objednávali a jak jste s tím spokojení. Jestli se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě budu ráda, když mu dáte like. Pokud mě vidíte prvně, tak se přihlašte k odběrům, ať vám žádný moje video neuteče. A popřeju vám, ať se máte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak ahoj!